Na úvod tohoto videa bych řekla, že jsem si vzala nejlepší pozadí za sebe. Ahoj, zdravím Tornatela a vítám vás u druhého dílu Napodobuju fotky z dětství a já jsem z toho naprosto nadšená, takže jdeme rovnou na to. A já jsem naprosto mrtvá. Tak máme druhou várku a vypadá to úspěšně, určitě. Tentokrát to bylo mnohem náročnější než minule. Tak snad to na tom půjde vidět. Celý toto. Celý. A tady Deka. Britney Spears docela. Ježiš! S tím jsme opravdu chtěli chodit pode na parku. Co je na to? Jo. Nedělej ty... Lásko, neděje, že jsi slepej, jde to fakt vidět. Jakože hodně tady vidět. Jsi to slep? Něčím, prostě si to nějak zalep. A mě už tam nevejde ten zadek. Ty to... Já teď nevím, co je lepší, že si chodit s dírou na zadku nebo ve zvonáči. Právě teď jsme na Holešovicích a my vyrážíme na naší první zastávku a to je Břevnovský klášter. Tak. Chtěla bych říct, že razíme, ale teď stojíme na semaforu. Zasnějte se, to byl vtipný vtip. Tam už vraždí děti někde. Jde krásně, vážená. Já kdyby si to fakt jako skočila do té pozy. A fakt jako ale takhle mám ty ruce jako... teda. Cítím jak humor. Je to lepší? Já myslím, že to lepší. A je mega vtipně. Jdeme na snídaní. Jo. Ale já jsem chtěla, může se to tady? Běž. A nechceš mi to spíš? Tohle je žena, která říkala, nestíháme, máme spoustu věcí na práci, musíme spěchat na snídani, abychom potom byli rychle na další lokaci. Kurňa. Oh, dobrý. To je dobrý, ona je fakt dobrá. On je dobrý. To mám taky natáčet. Tady je nějaký dinosaurus prý, který čůrá. Měj si fotku a uděláš mi fotku tady. Tady je takový těch dinosaurů. Koprolit, skamenělý bobek. Pojď se mnou. Já tam nechci zát. Vrstva mého života. On tam strčil celou, on tam má poloket! Petře, pojď sem. Pojď, čubí si k tý ruce. Víš, jak se jmenuje? Čubuja. Řekněte ještě jedno. Čubuja. Definice autismu. Lebečník klenbu, tvořený kostí, jsou až 25 centiáků. What the fuck? Tvrdohlavé. Kam ty dneska pedla? Ty perlička. Není, to je pravda. No, tak nic, no. Já se sem vejdu, jestli takovou lehnu. To není dělat pro influencery. Co ty mu rozkydla jako... Jako žlontek. Hele, mami, on ten dinosaurus čůra. Skátrpa. No dobře, fotek ze srandy je dost, pojďme se konečně vrhnout na tu, kvůli které jsme tady. Tak to nejde. I to je fakt dobrý, Petě. To miluju. No, tady. To je cool. To je mega cool. A já teď. Jak odsud. Ty
Přesně tohle je ten důvod, proč to nepotřebuje mít vývěsku, nelezte dovnitř. A protože jsme spěchali do toho dinoparku, ať na nás nepálí sluníčko, když jsme tady byli na střeše, tak teď se vlastně vracíme k Břevnovskému klášteru, kdy jsme viděli úplně stejnou zítku, která je tady na té fotce. Já se těším na reakci těch lidí, až je v tom uvidíte, jo. Budou tleskat a jásat. Všimli jste si, že já mám kotník tady? To je můj kotník. Hello. Tak jsme, podařilo se nám najít takhle sena. S tím pohneme, s tím jedním. To by to mohli, ale... Cože? No way. Ty vole, jak se jmenoval ten, který to tlačil do toho kopce? Asi dobrý. Já si myslím, že jako má asi na to nevylezl, že tě někdo vysadí. To bude pravda. Jo. Já se tam vyskutí bolek nějaký úplně pápo. Ježíš, ne. Ona má záchvat. Přišla vtipně, jak jsem na to vylezla, ty vole. Drž to. Ty kokos. Jsme momentálně na farmě. Jsme tady, natáčíme druhou sérii velice úspěšné televizní soutěže. Natka chtěla nový odběratele, tak si řekla, hele, vyšlo to jednomu youtuberovi. Vyšlo to Jirkovi, vyjde to i mně. Kde jsme reálně? Jsme tady nějakým soukromým ranči, kde nám jedna výborná kámoška Klárka rozhodla počít koně na fotky. Úžasné. Já jsem z nich pozvracím, to jsou nejodpornější žíny, co jsem kdy za svůj život viděla. Ukaž se. Co? Ježíši, ty jsi nádherná. A máš tu vestu, když taky nějakou? Jo. To znamená, že máme jít to. To asi znamená, že máme jít. Ještě můj výraz na tom, na koníkově. Vypadá, že bude stejně jako tehdy. Já se frajerky bojím. Jo, počkej, ty chceš pak slíště. No. Jak se leze dolů? Já přes tam nohu. Dobrý. Už je docela princezna. No my jsme docela princeze. To je rychlá změna, co? A to, to furt neznamená to, že kdybych tady viděla toho koně běhat, že se ho nebojím. Poslední tři fotky, dneska s náma akorát není Petr, takže to zůstalo tady na nás s Danem. A jo, a Dan má jinou barvu vlasů. No a my jsme se rozhodli, že na ty poslední tři fotky uděláme trošku něco speciálnějšího v tom, že budou focené na úplně stejné lokaci, jako na které to bylo foceno těch x let zpátky. Teda aspoň na dvou. U té třetí fotky mám vymyšlet, nebo plánujeme to obzvláštně s tím, že na té fotce nebudu sama. Tak jo, jdeme na to. Podívejte se, jak mu to s vlasama od Nikči a ne v mojí kadeřnice sluší. Už se vypadá tak strašně bizarně, pověď nějaký skřítek. Počkej, utiš mi detailně ten míč. Blesk McQueen. Dělali se schůdky, Dana. To baví. Můžeme zkusit? Jenom na zkoušku. Tři. To se nedá vydržet. Jo, počkat, nemáme druhý foťák. Aha, ono nikdo nevzal. Je zvláštní vidět jí v sukně, ne? To jen tak neuvidíš. Mně se nedá běhat, jak to lidi dělají, to je hrozný. Počkej, ona se tlačí. Nebo já ti chytnu do náručí, jako malý mimino. Ty se mě pustíš. Tak se skočíš, tři, dva, jedna. To nejsi, jak je to. Přijď
Co se děje? Jo. Oh, bože. Právě teď jsou 3 ráno, takže doufám, že mi odpustíte, že se tady už válím v peřinkách, ale máme hotové fotky, tak se na ně jdeme mrknout. Je to vlastně úplně stejné jako v prvním díle, ale pokud jste ho neviděli, tak jednoduše jsou 2 verze fotky. Jedna, která se snaží být co nejvíce podobná té focené x let zpátky, a druhá verze, kterou popisujeme tak nějak jako, jak bychom ji vyfotili dnes. Tyto lavičky vůbec netuším, jestli v Praze jsou, já je mám spojený k Mariánkám, ke Karlovým Varům, takže ani netuším, jestli to pro nás bylo reálný tady v Praze vyfotit, ale řekla bych, že jsme si poradili dobře. No a co se mi na tomhle líbí, že vlastně sedí i ty stíny. Pane bože, z toho mám radost, ten stín opravdu sedí. Jen ty lasláče mám potrhaný, ale to si můžeme odvodit tím, že jsem vyrostla. Asi hezkých jsme vybrali tyhle 3 a ty jsou moji naprostý favoriti snad ze všech těch hezkých fotek. Především tahle. Sakra, mě to tam fakt sluší. Z této fotky opět vím správnou lokaci, je to vlastně plzeňský dinopark. No a jelikož jsme neměli úplně moc času jet do Plzně, do dinoparku, tak jsme vyzkoušeli ten pražský. A v Praze se rozhodli, jak jste mohli vidět, že před hlavou T-rexe dají lavičku. Ale opět, já jsem na nás strašně pyšná a mám pocit, že jsme to celý vytáhli o level výš oproti minulému dílu. No a tady jsme trošku improvizovali, že to uděláme temné, a vzniklo z toho tohle. Já se nemusím nic dodávat, já jsem spokojená. Tuhle fotku bych možná ani nevybrala, ale ty ponožky v sandálech to naprosto vyhrály na plné čáře. Jen co mi trošku vadí, je mi jasný, že jakmile na tu chybu poukážu, tak najednou půjde vidět víc a lidi se na to budou soustředit, ale mám bohužel špatně natočené nohy a hrozně mě to mrzí, že to tam nesedí. Ale řekla bych, že moje vlastnoručně vyrobené nemotričko to kompenzuje. Nejde poznat rozdíl, jo, mezi koupeným, obzvlášť na té fotce. No a samozřejmě jsme těch ponožek u té hezké museli využít, takže jsme to rovnou vymysleli takto a líbí se mi, že na to, jakou blbost jsem udělala, tak co z toho vzniklo. Tohle je jedna ze 2 fotek, která už byla v digitální podobě, respektive jsem ji stáhla z Facebooku. Tudíž odhaduju, že mi tady může být tak 12 a přijmi děsivý, že jsem se za 8 let, ba víc možná, nezměnila. Tuhle bych jednoduše charakterizovala, že to jsem taková já, kdyby jsem měla fotit jakoukoliv fotku na Instagram. No a poté jsme fotili jednu, kterou nechápu, že mi to tam tak sluší. Jednoduše to nechápu. Já sliby dodržuju, takže i to, jak jsem vám slibovala, že nikdy rekreatnu tuhle fotku s koněm, tak se mi dodržela. A líbí se mi, že tady na té, když jsem i dítě, tak je to takový poník. A když 3, 2, 1... kůň jak sviň. Přič máme 2 hezkou a 1 takovou, aby to tady charakterizovalo můj strach koní a můj obrovský respekt z tak velkého zvířete. Ano, a pokud se ptáte, tak na té fotce spí. Je mi jasný, že některý mladý ročníky nebudou vidět, co to mám v ruce, tak prosím vás, to je stará audiokazeta. Audiokazeta nebyla, tak jsme si poradili videokazeta. U této fotky bych řekla, že se ze všech nejvíce povedla asi úprava toho, kdy jsme se snažili napodobit tu starou, a výrazově bych řekla, že taktéž. No a samozřejmě co jiného z dnešní doby, než že místo audiokazety tam bude Spotify. Když jsme s mamkou projížděli stará alba a viděli jsme tam fotku s plyšákem kočky, tak by bylo na 1000000% jasný, že to musím využít a využít to právě se Špekem. Jediné, co je vlastně na té fotce dodáno, tak je ten blesk v očích. A nebojte, pokud z té fotky cítíte, že tam je Špek pěkně naprdlej, tak potom, on totiž byl, tak potom dostal mňaminku. Speký? Ze nejsme urazený. No, to jsou sprinty. Tady jsme si řekli, že by možná chtělo dodat o trochu reality. A to je teda jenom čistě ironická fotka. Já mám jednoduše radost, že jsem si postel neslala už jako dítě, tak jsem si ji aspoň nemusela kvůli té fotce stlát. Nechápu, že jsme v hrabárně našli růžový župan. Když jsme ho tam viděli pověšený, normálně jsme nevěřili, že vidíme župan za 50 korun, který je růžový. Já vím, že už je to trapný, ale můžeme si připomenout, že na této fotce jsem já? A teď se vlastně vrháme na ty 2 fotky, které byly focené na stejných lokacích, a krom toho, jak jsem se změnila já, mi přijde naprosto nádherný, jak se změnilo i to okolí. Jsem ráda opět,
přijde mi, že, že sedí stíny a to jsme neplánovali, v jaký čas to budeme fotit, ale vyšlo nám to jakousi náhodou. U focení druhý verze jsme měli velký problém přijít na to, jak vyfotit hezkou fotku na lavice. Zápalsili jsme s tím klidně hodinu. Ale za to bych řekla, že výsledná fotka, kdy jsme využili onoho klobouku, se opravdu povedla opět. Krásná trojice fotek, ze kterých mám obrovskou radost. Tady jsem naprosto spokojená s tím, co jsme našli za oblečení v těch sekáčích a hrabárnách, protože to bych řekla, se nám povedlo naprosto identicky sehnat. Okamžitě nám bylo jasné, že u těchto fotek chceme využít ty schody. Nějak ale můžete vidět, ty schody nejsou zrovna úplně velký, takže aby se ta fotka fotila takto ze spoda, tak Dan jako měl tvář přilepenou na podlaze. No a poslední, na který je se mnou, je moje maminka. Když jsme fotili tohle, tak člověk by až neuvěřil, jakou pozu udělá dříve, třeba jako dítě, kterou už dneska není schopen udělat. Já vám říkám, že tak, jak mám ty kolena u sebe teď, tak to tak moc bolelo. Ale tyhle dvě jsou ty fotky, které musím dát do koláže a někam si zarámovat. A poslední, tedy úplně z posledních fotek, tak nejdříve jsme se tady rozhodli, ať tam opravdu, ať sem hodíme jako nějakou hezkou, kde nám sluší taková rodinná fotka. Ale kdybychom se tady s mamkou měli držet u toho, jak bychom to vyfotili dnes, tak by ta fotka vypadala spíš takhle. Jo, jestli něco popisuje mě a mamku, tak je to spíš tato fotka, kterou zbožňuju. Tak jo, to jsou všechny fotky. Jsou 4 ráno, měla bych jít chrápat. Já doufám, že se video líbilo a že pobavilo. Určitě mi do komentářů napište, která z těch fotek se podle vás povedla nejvíc a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím. Čau.